ahoj, ahoj, my vás vítáme u dalšího dílu Miro podcastu. Chtěli bychom říct kolikátého, ale už jsme se trošku ztratili v tom, jaký to díl je, takže si to přečtěte v popisku. Já jsem Štěpán Mezenský, vítám vás, doufám, že pohodlně sedíte, někam jedete, máte dobrou náladu a už se těšíte na to, co se v tomhle tom podcastu dozvíte. Ahoj, tady Petr, já vás taky vítám a vítám tady i našeho hosta v tomto díle, emeritního předsedu Miroslavy, Peťana Havlíčka. Ahoj, Peťane. Čau kluci a čau sociologové. A Peťan tady je, aby jsme se s ním pobavili o jedný z našich největších, nejlepších a nejdůležitějších akcí, kterou je Karel Marš. Hele, Peťane, na úvod bych se tě rovnou zeptal, vlastně co pro tebe Karel Marš znamená? Hele kluci, vy jste se mě pozvali na to, abych tady povídal ke Karlu Maršovi, ale s Karlem Maršem je to stejně jako s devadesátkama. Kdo si pamatuje Karla Marše, tak ho prostě neprožil naplno. Takže tohle by byla možná moje taková jakoby první odpověď, ale co si s Marše pamatuju, tak je prostě akce, která je naprosto všestranná. Je tam poměrně dost zábavy, poměrně dost alkoholu, poměrně dost aktivit a poměrně málo vzpomínek. To zní přesně jako něco, co si nepamatuju i já. Na marši jsem párkrát byl, neříkám, že jsem byl na všech, ale tak nějak takhle si to pamatuju, nepamatuju. No a když jsi říkal, hele, akce, pití, málo vzpomínek, to ale není úplně vlastně všechno, že jo, o čem marš je. Tam jsou i nějaký takový akademičtější sféry, viď? Hele, jsou tam i akademičtější sféry, pokud se nemýlím, protože na Maršově už jsem dlouho nebyl, ale to asi dlouho nebyl nikdo kvůli situaci v předchozích letech. Jsou tam přednášky, já si moc rád vzpomínám na přednášky od Martina Buchtíka nebo Michala Susa, Michala Osuskýho s přezdívkou Suso, který mě vlastně i ovlivnili v tom, jako co si vybrat třeba za předměty pak v akademickém roce, protože vlastně já jsem na tyhle ty kluky nenarazil a vlastně díky tomu jsem si říkal, tyjo, mají zajímavý přednášky, dělají zajímavý témata, tak bych si je mohl zapsat a jejich předměty byly úplně stejně zajímavé jako ty přednášky, co byly na Maršovi. Hele, takhle já bych možná úplně jako zprvu toho podcastu zarámoval tu debatu o Maršovi trošičku vlastně tam, kde to začalo. Ty jsi vlastně byl, pokud se nepletu, na všech těch ročnících Karla Marše od toho roku 2015 po, kde byl poslední Marš, 2019, něco takového, pak tam byla ta mezera. A vlastně pamatuješ si nějaký jako vlastně motivace nebo tak, jako proč to vzniklo, nebo co byl ten koncept, z čeho se to vyvinulo, jestli něco takového? Hele, vyvinulo se to trošku z toho, že vlastně všichni znají Teru, vlastně koncept Tery je docela podobný, je to nějaká akce, na kterou vyjedete na víkend, máte tam nějaké přednášky, máte tam nějaké stmelování, ale co tam trošku chybí je možná to, že se ty lidi ještě dobře neznají a vlastně ten duben, kdy se tam vyjíždí, tak už ty lidi přece jenom v té škole působí nějaký 3-4 měsíce, možná víc, jo? 5 měsíců a přece jenom už si to jako užijete s partou takových jakoby lidí. Samozřejmě tam jezdí i ty vyšší ročníky, ale pro ty prváky je to nějaký takový jako výjezd na několik dnů do přírody. Vlastně takový jakoby lyžák, nelyžák, ono taky záleží, jako kolik je tam sněhu, tak tam můžete třeba bobovat. Ale tohle to byl asi jakoby primární cíl, udělat nějaký takový jakoby stmelovací výlet, takový výjezdko do přírody někam ven s partou kamarádů. S tím lyžováním a bobováním bych byl opatrný. Já jsem pokaždý, když jsem jel na Marše, přemýšlel nad tím, že bych si hodil do auta lyže, protože tam jeden rok vysloveně i sníh byl a nějaký vlek tam operoval. Vykašlal jsem se naštěstí na to vždycky, protože bych ty lyže vezl zbytečně, protože bych se na ten vlek nedokopal a byl bych tam pravděpodobně sám. A Peťan zmiňoval i boby, samozřejmě vzít si nějaký pekáč je varianta, ale vlastně tím bychom mohli začít tím, jak ten marš vlastně začíná. Je tam cesta do kopce a boby a pekáče, sáně a podobné věci mají ty tendence, že jezdí z kopce dolů a vy se musíte od vlastně vlaku k té chatě dostat do kopce, což by mohlo být kontraproduktivní. No, já si myslím, že takovýhle srandy, jako který přesně jako jezdí z toho kopselu, doma k lidi můžete nechat, a si myslím, že i z vlastní zkušenosti můžu říct, že po té cestě jako od toho vlaku nahoru, tak si užijete spoustu srandy. Já jsem se třeba jednou probudil v Potoce, kde jsem se asi rozhodl, že budu odpočívat, to už si přesně nepamatuju, ale myslím si, že jako té srandy si užijete spousta. Štěpán tady narazil na to, že začneme od začátku, ale přece jenom ta cesta od toho, z toho kopce není úplně, nebo do kopce, není úplně začátek toho marše. Já si myslím, že začátek marše už je to samotná cesta na něj. A party vlak, který teda jako, já bych chtěl říct jako nezapomenutelný, jo, ale
pravda, že jako ty dojezdy tím vlakem už si taky moc jako nepamatuju, teda jo, ale vím, že jsem se jako vždycky užil. Co Peťane, doporučil bys našim posluchačům, aby jeli na marše vlakem? Hele, jako na marše jedině vlakem. My, když jsme tuhle tu akci koncipovali, tak jsme jako ani nechtěli říct, že se tam dá jet jinak a jako myslím si, že byste to tak měli i dělat, jo. Protože prostě zážitky s paní průvodčí, vždycky to jde na nějakou paní průvodčí, která jako opravdu nemá radost, že tam jede parta lidí, kteří tam jako popíjejí, poslouchají hudbu hodně nahlas, poslouchají třeba Řezníka, nevím, jestli se posloucháte něco jiný, už možná jo, že jo. Řezníka. Ty texty Řezníka plus ten alkohol, tak je to občas pro ty průvodčí hodně. Pamatuju si, že lítali i nějaký zpěvníky z vlaku, že prostě se tam hrálo na kytaru a že průvodčí vyhodila i zpěvník z okna. Takže fejkový průvodčí tam byl. Ten je dobrý. Ten vás nikdy nesklame, protože fejkový průvodčí vždycky vám přinese něco dobrýho na schlazení vašich orgánů. Jo, já jsem dostal jako echo, fejkovej průvodčí tam bude asi, pojede s náma znova, takže toho se bát teda jako nemusíte, no. Já bych taky teda tu cestu jako doporučoval mega, to v prváku, když jsem tam jel, tak si pamatuju snad jako naposled to, jak jsme vyjížděli z Prahy, jak to bylo teda jako rychlý a pak už si teda pamatuju druhý rok víc, ale taky ne tolik a vždycky to bylo jako parádní ta cesta vlakem, jo, jestli jste někdy slyšeli třeba od těch mladších ročníků, který marše nezažili jako historky z cesty na sociovodu vlakem, tak tady je to jako velmi podobný a většinou máme ještě jako vagón, kde jsou prostě jako otevřený kupé nebo jenom ty sedačky, takže o to je to jako intenzivnější. Myslím si, že třeba jako takový ty jako typický věci, typu jako takový kotýlek právě s hudbou v prostoru na kole se znova stane, takže bych určitě doporučoval vlak. To já mám zatím pocit, že to dneska jako kdybychom to dneska nahrávali nějak jako na vrcholu listopadu, že nám tak nějak chybí energie a nějaká šťáva. Takže pokud teďka změníme flow toho, jak mluvíme, tak se prosím vás nelekejte. Ale teda já jsem chtěl říct, že já jsem byl vždycky máslo a vždycky jsem jel na marše autem, protože pro mě to byly nějaké pracovní povinnosti, které mě jako nedovolovaly odjet už ve čtvrtek na... S tím vlakem z toho, z Masaryčky se odjíždí, že jo? Mám pocit, že letos to bude z Hlaváku, dřív to bývalo z Masaryčky, ale teď už nejezdí České dráhy, ale mám pocit, že Arriva nebo nějaká takováhle společnost. No a takže prostě z toho Hlaváku, na tu Masaryčku jsem jednou šel nějak vyprovodit lidi, pak jsem tam teda přijel v ten pátek večer po té práci a bylo mi to vždycky jako hrozně líto, protože ono nejenom, že člověk přijde o tu cestu tím vlakem, ale přijde i nějakým způsobem o ten pátek, když přijde až pátek večer. Má to ještě tu nevýhodu, že pak, když se jede zpátky, tak všichni chtějí samozřejmě autem, nikdo vlakem nechce, takže člověk jako jede sám a je nasranej, že jede sám, pak jede zpátky, je nasranej, že má plný auto jako spacích lidí a sám bych chtěl spát, ale jako, jak říkám, no, ten vlak jsem si vždycky nechal ujít, je mi to líto, zase si ho nechám ujít, prostě ze stejných důvodů, ale vy si ho určitě ucházet neucházejte. No tak hlavně ani v tu neděli bych neřekl, že prostě jako nechtějí lidi jezdit. Já jsem chtěl jako jezdit i v neděli a myslím si, že většinou jsem v neděli jezdil, protože je to jako klidnější party, taková dojezdová a dojedete do Prahy úplně vyčilený, takže určitě jděte do vlaku i v neděli. Jo, právě, já si taky myslím, že mám jako podobnou zkušenost, protože já jsem na tom marševě byl teda dvakrát a po každý prostě vždycky to byl v tom vlaku zpátky takový jako trochu chill. Přijeli jsme do Prahy, sluníčko už jako svítilo, jak jsme šli ještě jako na dokal do rýgráčů ve Felice s pivkama a bylo to jako mega, mega příjemný. Jo. Potom po té jako divoký třídenní, čtyřdenní párty nebo kolik dní to je, ale teda jako když jsme teda zmiňovali teda historky z toho vlaku, tak já si myslím, že to už jsme trošičku jako načali, tak ty historky z té cesty nahoru taky občas bývají jako zážitky. A to, já jsem teda narazil na to, jak jsem usnul v tom potoce, to bylo super, protože tam jsem málem chtěl jako teda umřít, zdálo se mi po kopáčích na ležce, jak omrzej, tak jsem došel k závěru, že jsem teda jako prožil už jako kvalitní život a že vlastně to je jako hezká smrt, no tak naštěstí mi teda Sára Ožanová, díky Sáro, zachránila, s absentujícím Miroslavem Kalouskem, ale to až někdy osobně, ale třeba jako máme super storku právě z posledního marše, co byl, že jak tam po výstupu jako právě na zvonici přivezli Michala Šiguta, našeho kamaráda z ročníků, policajti, protože Michal prostě tam nikdy na tom maršovi nebyl, byl tam poprvý,
byl celkem jako nakalenej a on ještě nakalenej, jak měl takovou jako zádumčivou náladu. Šel, nasadil si sluchátka a prostě jako nevěděl, kudy se tam jde, takže prostě šel pořád rovně a neodbočil, že jo. A v momentě, kdy se prostě už začalo jako smrákat, tak se mu vybil telefon, on si tam dal ty sluchátka, protože už mu nic jako nehrálo, že jo. A všiml si, že prostě kolem něj jako nikdo není, že v nějaký jako random vesnici. Tak prostě nakalenej týpek, on je ještě z Ostravy, takže má takový ten jako bariton, byl ožralý, tak tam začal prostě řvát, lidi, pomoc, a bušit jim tam na dveře, tak samozřejmě mu nikdo neotevřel. A ještě na něj zavolali Benga, to už byl zdravě vedlejší vesnici, ale projížděli kolem něj, on se stopnul ještě, tak ho sebrali teda Benga, začali jako co tady děláš, a on jim teda se svěřil, že jel s kamarádama nahoře a kamarádi se mu ztratili, tak jim hned bylo jasný, odkaď to je, tak ho teda jako dovezli na zvonici potom, co už jsme jako organizovali nějakou rojnici, aby jsme ho našli tam někde spadlýho, a ještě teda jako sám svěřili jako místní policajti, že prostě jako že už byli rádi, jsme se ho vzali, protože celou dobu jako hecoval, ať nejsou, jak to říct, měkký a zapnou houkačky, aby to mělo nějaký příjezd a podobně. Co ty, Peťo, nemáš nějaký historky tady z toho výstupu? No hele, to mi připomíná, jak jsi říkal, že jsi usnul v potoce, tak jako začínám trošičku přemýšlet, jestli tam není nějaký jako kořenovský trojúhelník, protože mám tak jako podobnou zkušenost, že jsem stoupal nahoru. Jako pak je nějaká jakoby tma a pak je záblesk, jak se docházím k té chatě, už jako úplně poslední, už tam jako nikdo není, všichni jsou v chatě, všichni večeřili. Já mám úplně hnědý prostě od bahna nohavice, prostě kalhoty. Ještě jak bylo chladno, tak už to bylo takový polozmrzlý, takže jsem se pohyboval, jak, jestli jste viděli ten film s Leonardem DiCapriem, The Revenant, jak se tam prostě skryje do toho medvěda, tak jsem si připadal, jako, nebo do koně se tam skryval. Tak jsem hledal koně, já jsem teda v té době měl ještě koňskou masku, takže aspoň jsem si mohl zahřívat obličej, ale... Schoval jsem se do koně. A pak jsem se tam prostě naprosto překlopil s tím batohem a vypadal jsem jak nějaká želva, která se překlopila totálně na krunýř a čeká na pomoc od ostatních. Jo, k želvě se ještě dostaneme, já se na chviličku vrátím k Peťově vyprávění o tom, že je nějaký dokal po cestě vlakem zpátky do Prahy. Já vám teďka slibuju s Péťou, slibujeme spolu, že překecáme garanta sociopivního semináře Janka, který se stará i o sociopivní stipendium, aby dal nějaký body, pokud se někomu podaří vyhecovat dokal v Sherwoodu mezi těma injekčníma stříkačkama. Co ty na to, Péťo, to slíbíme, ne? Já si myslím, že to je rozumný návrh. Mimochodem, dokal v Sherwoodu byly po sociovodě tenkrát, ale to bylo, myslím si, že to bude dobrý nápad. Výborný nápad. No a zpátky teda k cestě od vlaku na zvonici, kdy jste se teda postráceli. Co, Peťane, náš nejzkušenější cestovatel, který tady teďka momentálně je. Co by si doporučil lidem, aby si vzali na sebe v kontextu obuvi a zavazadel? Hele, tak pokud bych chtěl být jako pomstychtivej nebo cynický, tak bych doporučil konversky a kufr s kolečkama, protože to je úplně nejlepší do tohohle z toho terénu, kde máte kořeny a sníh a bahno. Ale pokud bych nechtěl být cynický a naši posluchači jsou inteligentní, tak to pochopí přesně naopak, než jsem to řekl. Tak to jsme se dostali přes ty povinnosti a asi můžeme pokračovat k dál těm hezkým věcem. Budeme pokračovat dál, ten pak vždycky čtvrtek, když tam takhle lidi jako dorazí po té cestě a po tom výstupu, tak bývá takovej, ta party taková jakoby volnější, víc taková dojezdová, řekněme, nebo takhle, není moc organizovaná, ale je jako taková, nechám bavit jako volný průběh, tak to bych jako přeskočil, nebo pak, když by Peťan měl nějaký jako historky, tak samozřejmě může doplnit. A rovnou bych se dostal k páteční sportovní aktivitě. Sportovní aktivitou, tak to je procházka do hospody. Máš k tomu nějaký komentáře? Hele, já bych možná doplnil, když tak to možná jako můžete vypípnout nebo vystřihnout, ale já si myslím, že v ten čtvrtek není volnější ta party. Já, co jsem zažil, tak vždycky ve čtvrtek byla jako fakt hodně dobrá party. Taky si pamatuju to, možná to byl pátek, to je pravda, teď si to přesně nepamatuju, možná to byl pátek. Nicméně pamatuju si na dojezd bývalého jednoho z předsedů, který přijel v popelářské uniformě, přišel tam, když jsme tam nějakým způsobem měli tu party, a začal tam DJovat tak, že vytáhl z kalhot... To si asi nemyslíte, co, a říkal, že je disc jockey. Taky si běžně vozím v kalhotách mixážní pult.
No, právě. Mikrofon, pane. Přesně tak. Každopádně, jako já jsem tam slyšel, že i z toho výletu jakoby pátečního bylo jakoby pár dobrých historik, jako výlet do Polska, takovýhle věci. Mohl bys to nějak jako rozvíst? Hele, výlet do Polska si nepamatuju, to nevím, kdy nastalo. Ale ty jo, výlety, no. Já si pamatuju, že za začátku vždycky byly výlety plánované tak, jako že to budou opravdu výlety, jo. Že ty jo, normálně se na to určili lidi, hele, naplánujeme trasu, prostě bude kratší trasa do 10 kilometrů, bude další trasa do 20 kilometrů. Ale právě po tom čtvrtku, kdy teda byla taková, jak ještě úplně si nejsme jistý, už jako jestli to byla větší kalba nebo menší kalba, tak jako lidi už někteří byli trošku unavený, nechtělo se jim ráno stávat. Z toho právě asi zešlo to, že to je výlet do hospody. No, pamatuju si, že Michal Kováč takhle, že jo, to byl předseda Miroslavy, tak že jsme vyrazili na výlet a vlastně jsme nevěděli, kde on je. A pak jsme viděli, že si tam stopil koňský povoz a dojel za náma, takže jak jsme se tady bavili o tom cestování, takže jako túra nemusí být jenom o tom, že jdete pěšky, ale můžete si chytnout jako Michal Šigut, buď to policajty, pokud se chcete vyvést, nebo jako Michal Kováč si můžete chytnout prostě koňský povoz, který tam taky jezdí. Tak doufám, že tam teďka nebude pobíhat nějaký blázen s koňskou hlavou na hlavě, abychom se ho někdo nespletli a Petě nás tam potom netáhnul. A i když to by mohlo taky možná. Jo, ale to by bylo hezký, kdyby si někdo vzal ty sáňky a Peťan potom v poklusu ho táhnul na těch sáňkách s tou gumovou koňskou hlavou na hlavě. Z toho by byly hezký fotky a hezký nepamatovací zážitky. No. No, tak já jsem určitě pro dohodnuto. Jo, každopádně takhle ten vejlet letos máme naplánovaný nějakých 7 kiláčků s tím, že po 4 je prostě hospoda s obědem a myslím si, že tak je to úplně jako ideálka. No, jako mě by se také ráno moc nechce chodit, takže se nebojte túry. No to by mě, kluci, ještě zajímalo, jestli tam na tom výletě, to si pamatuju, už nevím, jako jak se to přihodilo, jo. Možná jsme měli slíbený sud piva, který se nakonec nepodařilo sehnat, ale pamatuju si, právě když tam dojel Michal Kováč na tom povoze, takže se tam kupovali pivka pro členy té výpravy, tak by mě zajímalo, jestli se to plánuje letos. Hele, takhle, co mám zprávy ze Zvonice, tak by měl být sud na Zvonici, takže to spíš vyřešíme tím způsobem, ale jako já si myslím, že určitě jako ani účastníci vejletu nebudou, nezůstanou jako na suchu, takže si myslím, že něco vymyslíme. Něco vymyslíme a trošku pokročíme. To máme teda vlak, máme výlet. A co tě jako dalšího napadne, co se na marši děje? To bude naše další podtéma. No tak... Co se tam děje? Jo, pub quiz a pak nějaká noční bojovka nebo něco v tom smyslu. Hele, pub quiz je super, nevím, co k tomu asi dodat, všichni známe pub quiz, my jsme nějaký připravovali, můžete vyhrát pěkný ceny, případně si zahrát s učitelema. A noční bojovka, hele, já si pamatuju hlavně to, že na jednou z těch prvních maršů Michal Kováč přivezl jakoby motorovku a sundal z ní ten řetěz a když jsme šli vlastně po té cestě, tak najednou jsem slyšel jakoby zvuk motorovky a takový tření o rameno a já jsem myslel, že ten vytáhl jako fakt motorovku a nějakým způsobem nás tam jako straší a se nás tím dotýká, to jsem byl ještě jako technicky neskušený, že mi ta pila takhle neublíží. No a na základě toho vlastně v dalších letech už jsme, jako když jsme chodili, tak jsme si dělali trošku srandu, že jsme si dali jakoby zvuk motorovky do bedničky a občas jsme někoho trošičku vyplašili. Jo, jasně, tak to jsou tady jako formální záležitosti nebo formální věci, formální body programu. Já si myslím, že na pub quiz se naši účastníci můžou těšit i letos, stejně jako na tu bojovku. Myslím si, že v té bojovce bude o co stát, protože tu bojovku máme vymyšlenou už třetím rokem. Každým rokem jsme ji vždycky jako ladili, takže si myslím, že bude jako opravdu vyladěná bojovka. V tom příhraničí jsou ty různý jako řopíky a takovýhle srandy, takže si myslím, že bude o co stát. Jo, ale přece jenom to je pořád takový jako formální body programu, dejme tomu. Co to je neformální? Máš nějaký historky u toho? Kromě těch, co už si jako naťuknul, třeba jako... To už jsme se o tom v tom podcastu bavili, třeba jak vznikla želva, že on na tom Maršovi, nebo takovýhle různý věci, nebo nějaký historky ze sauny, historky jako s dětským koutkem a podobně.
Jo, takhle. Hele, já si myslím, že historku ze sauny by vám asi líp řekla Ilča, protože já si pamatuju, že mi ji nějak vyprávila o tom, že jsme se domluvili, že půjdeme do sauny a že mi v sauně pak náhle spadl ručník. Já se teda nepamatuju, jo, takhle to nějak vyprávěla Ilča, takže zdravím Ilču. Až bude možnost, tak si tu historku rád poslechnu znova. No a co se týče, tak tohle to byl takový neformální program. My jsme tam samozřejmě ještě jako leta chtěli v podstatě od toho roku 2015, co ten marš existuje, tak chtěli i do Vířivky, tam je Vířivka, jo, taková jakože legendární, ale vlastně nikdy nefunkční, nevím, jestli je opravdu nefunkční, nebo to radši kryjou, aby se nepoškodila nějakým způsobem, ale Želva jak vznikla, no, ale jako úplně triviálně, my jsme prostě seděli na schodech na zvonici, jak tam vedou vlastně do té chodby, jak jsou tam ty přezůvky a podobně, a Natan chtěl nějakým způsobem projít, já nevím, si pamatujete Natana, možná mladší, asi ne, ale tak když tak se ho můžete najít. Je to i umělec v současné době, můžete si od něj koupit obraz. A chtěl projít, ale prostě zvolil cestu po Natanovsku a tak nějak jakoby sklouzl po těch lidech, po těch schodech, co tam seděli. No a nám se to tak nějak jako zalíbilo, že jsme tam prostě se začali střídat v tom, kdo se bude klouzat po těch lidech dolů z těch schodů. A tak vznikla Želva a vlastně z takového malého, tam jsou asi 4-5 schodů, tak vznikla pak jako úplně na konci, proto je to možná doporučení, proč jezdit zpátky i vlakem. Tak na Hlaváku, jak jsou schody vlastně z perónu dolů do té chodby, tak jsme vlastně udělali asi největší želvu. Já nevím, jestli vy máte video, já mám pocit, že to někdo natáčel. Největší želvu, postavili jsme tam lidi dolů z těch schodů a sjížděli jsme to dolů. A to bylo dobrý. Video přesně z týhletý želvy máme i na našem YouTubeem kanálu. Myslím, že se ho objevíte jako na události před maršem, takže jako to určitě jako nikomu neunikne. V popisu podcastu se pokusíme ho na něj nezapomenout a bude tam odkaz na ten YouTube, takže... Tak uvidíme. Buď tam bude, nebo tam nebude. Když jste ho nenašli, tak tam není. Velmi pravděpodobně. Každopádně teda takovýhle historky máš třeba nějaký tipy na přežití, jako co si ty lidi mají sebou vzít, co nemají zapomenout, nebo naopak mají zapomenout. Jo, co si mají vzít, jo? Hele, tak já si myslím, že minimálně do vlaku by si měli vzít nějaký palivo. Ale myslím si, že rozhodně není potřeba si brát palivo jako na chatu, protože tam jsou tak neuvěřitelné ceny, že se člověk vždycky myslí, že se vrátil do socialismu, ať ho nezažil. Takže jediný, co mi napadá, je vzít si nějaký palivo. My jsme tam brali ještě nějaký hudební nástroje, protože občas se tam podaří v rámci toho neformálního programu udělat takový jako hudební večer. Když tam byl Mirek Líbal, tak ten hrál ty svý tři odrhovačky, takže jsme pak byli rádi, když si tam vzali lidi i jiný nástroje. Pamatuju si na jeden večer, kdy jsme tam sešli na jednom pokoji a právě víc lidí tam hrálo, byly tam kytary, byly tam i housle a bylo to takový jako neformální setkání na pokoji a strašně příjemný. A no, nevím, asi dobrou náladu. Mega díky. Jo, s tím chlastem bych to teda potvrdil, platí tam jako stejný díl, jako jsme vám jako říkali na teře, na cestu si toho vemte dost, kolik chcete, případně nějaký palivo jako na vejlet, ale na dýchatě jsou jako hodně nízký ceny na baru a je proto vlastně celkově jako takhle ty 4 dny s tou polopencí jsou poměrně jako levný, právě protože počítá s tím, že tam necháme nějakou kačku na baru, jo, takže bych vás i poprosil takhle přímo o to, abyste na tom baru jako chlastali a nechlastali si nějaký zásoby pálenky na pokoji, i když teda Viktor Jurdíš by mohl přinést pálenku. Každopádně teda máš ještě na srdci nějakou historku o Maršovi nebo něco takového? Hele, historku o Maršovi, jediný, co mi napadá, tak zase je to možná z prvního, možná z druhého marše. Takhle, tohle je možná doporučení ještě pro vyučující, co tam jedou s dětma, tak aby tam s dětma si úplně nejezdili, nebo s rodinou, nebo jako můžou si pozvat tu rodinu, ale pamatuju si, nevím, jestli to byl Dino Numerato nebo kdo, tak že tam právě přijel s rodinou a pak rodina se přestěhovala na jinou chatu, protože tam bylo trošku hlučno. Tak možná takový jako doporučení, ale pamatuju si taky, je to takový jako záblesky nějakých jako historek, protože z téhle akce jsou opravdu jenom záblesky, jak vlastně jsme byli taky na nějakém pokoji, a už byl trošičku pokročilejší čas a najednou tam přišel jako nějaký plešatý chlap, prostě takový jako starý plešatý chlap, a my si úplně říkáme, ty vole, to je správce, ne, nás sem jde vyhnat. No a právě jak už jsme byli trošku jako připitý, tak jsme zjistili, že to byl Michal Kováč v masce, nějaký jako lidský masce, prostě
random, ale my jsme si mysleli, že to je správce, no, takže tohle je jeden z těch záblesků, co mám. Zase na druhou stranu, říkal jsi, že teda rodina pana numeráta, ne, pana doktora, docenta, teď si zase nejsem znova jistý, ty lidi ty tituly sbírají strašně rychle, jsou to šikulové, ale tak teda vzala roha. Na druhou stranu, Petr Soukup si tam taky přivez rodinu a vlastně večer na začátku té party nějaký se stala úplně dokonalá věc, protože malej Soukup, Soukupův syn, který mu v té době mohlo být nejen třeba 5, 6, 7 max, tak vyplynul nebo prostě nějak se přiznal, že skládá rapový písničky a my si na ty party jako DJujeme sami, připravují se playlisty nebo tam máme prostě nějaký jako lidi, kteří jsou zvyklí DJovat, ať už třeba profesně nebo takhle, tak tam jedou ty party a najednou prostě, já ani nevím, jak se to stalo, ale koukám, jak malý Soukup má v ruce mikrofon a rapuje tam prostě svoji v současné době už pravděpodobně trošku legendární skladbu Ježíšek, která má úplně jako neskutečně libovou flow, chvílem asi člověk není jistý, jestli zpívá Santa nebo Ježíšek, nebo Satan nebo Ježíšek, sociologové v tom mají docela jasno, a když jako zpívá i publikum, tak se rozhodně zpívá Satan nebo Ježíšek a dává tomu to fakt skvělou atmosféru. Takže pokud, a myslím si, že Petr Soukup už i potvrdil účast, tak je dost pravděpodobný, že pojede i s tou rodinou, takže určitě i na tohle se můžete těšit, protože já teda jako pochybuju, že by se tohle nějakým způsobem neopakovalo. A jestli se to opakovat nebude, tak to bude hrozná škoda, ale určitě se vymyslí nějaká alternativa, že jo. Jo, já si myslím, že nějaký vystoupení MC Young Soukupa by bylo záhodný. Stejně tak budeme mít klasické naše DJ sety. Hele, já si myslím, že jsme si probrali všechno, co jsme potřebovali. Štěpán na mě kouká, že ne. Já bych se ještě chtěl trošičku vrátit k těm přednáškám, protože mně přijde, že jsme hodně jako pušovali tu alko část a tu zapomínací část a o těch přednáškách jsme to vlastně tolik neřekli. Je to trošku škoda, že tady máme teda toho Peťana, který se s náma neangažuje v té organizaci, takže vlastně neví, co na ty přednášky chystáme letos, ale na ty přednášky letos chystáme ani ne tak jako přímo nějaký jako tematický zaměření, ale spíše, jak teďka byly ty dva roky to mrtvo, tak jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby se ty lidi jako seznámili s tím naším oborem tak nějak jako víc neformálně, takže se chystáme mluvit víc jako o jednotlivých typech výzkumu. Pětě mě když tak za chvilku doplní, jestli tam máme teda i nějaký jako targetovaný tématy a jestli tam jsou i nějaký vysloveně jako akademický šajby, který tam budou mluvit o nějakých svých výzkumech, ale a jinak na těch přednáškách se teda kromě těchto z těch věcí dozvíte i obecně prostě nějakou jako praxi, máme tam hodně jako zkušených lidí zatím domluvených, kteří budou mluvit o tom, co dělají v práci a vlastně k čemu jim to bylo, že to tady vystudovali a podobně, takže na tohle se rozhodně dá těšit. Jo, určitě, to je pravda. Já mám právě pocit, že z těch jako šajb, tak by tam právě měl dorazit Petr Soukup, který nabízel přednášku, ale mám pocit, že v současné době ještě jako není dohodnutý, na jaký téma to bude. A doplnil bych tě s tím, že za prvý jsme to taky chtěli pojmout takhle trošičku víc jako praktičtější ty přednášky, takže tam bude ta jakoby jeden vlastně blok o tom vlastně, proč je dobrý tu školu jako třeba dostudovat a nevykašlat se na ní a co z toho můžete dělat. A říkali jsme si, že by možná byl dobrý nápad udělat tam jako druhý blok, kde by se prostě sešli nějaký lidi, kteří měli zajímavý diplomky, bakalářky a povídali bychom si o tom, jako vlastně, jak přišla na ty témata a dali trošičku jako inspirace právě už v tom dubnu, kdy už právě do nějakých dvou měsíců, třech by měl člověk odevzdat právě projekty bakalářek a diplomek o tom, jak vlastně ty své témata přišly a jak vlastně se nad tím taky člověk jako by může přemýšlet a uvažovat, když si vlastně vybírá to téma týhle tý svojí jako větší závěreční práce. Takže jsme to jakoby pojali takhle a myslím, že ještě můžeme nalákat s Jankem Kašíkem. Připravujeme teda úplně úvodní přednášku, protože ten přednáškový blok začíná nějak dopoledne, kde je pro vás přichystaný skvělý brunch, který se skládá z gulášku. A gulášku, no, veganský i normální verze, tak na úvod právě tady toho jako kocovinového gulášku v tom branči, aby měli lidi motivaci vstávat, tak právě si s Jankem Kašíkem připravujeme přednášku jako rozbor kocoviny pohledem strukturalistické antropologie Levyho Strause, takže se můžete těšit na takovýhle úvod jako do toho přednáškového bloku. To jenom, když mluvíš o tom guláše, tak můžu říct, že je opravdu dobrý, protože na jednom ročníku si pamatuju, že si na něm pohudnal i z Denda Svačina,
který je vegetarián, nebo možná už je vegan, takže vegan, takže ten gulášek je moc dobrý, takže i pro vegany. Nebojte se, vegani, máte tam připravenou i normální jako veganskou verzi, jakože prostě bez masa, bez živočišných věcí, ale i veganům chutná ta živočišná verze, takže jako si myslím, že když budete chtít jako začítovat, tak that's the day. Krize je krize, a kocovina obzvlášť. Hele, a já bych teda už pomalu asi teda končil, jestli máte někdo nějaký nápad nebo ještě nějaký téma, tak samozřejmě můžete, ale položil bych vlastně poslední takový dvě otázky, co bys řekl našim posluchačům o Karlu Maršovi úplně na závěr, a zároveň bych tam položil ještě tradiční otázku, kterou v tomto podcastu pokládáme každému hostovi, aby si sdělil posluchačům nějaký tvůj vlastní jako nejexotičtější nebo nejšilenější zážitek spojený s Miroslavou. Ježiši, teď jsem se zamyslel na tou druhou otázkou. Hele, na Karla Marše, no, já na něj určitě pojedu. Nejsem registrovaný, ale už to po dnešku určitě udělám. Protože po těch dvou letech vlastně, co byl covid, co se nikam nemohlo, tak se těším na ty lidi, s kterýma jsem se dlouho neviděl. A samozřejmě se těším i na to, že uvidím nový lidi, nový naděje sociologický. A že o tom, o čem jste se tady celou dobu povídali, tak že tam prožijeme spolu. No a ta druhá, no tak ten druhý zážitek, ten je starý. A dobře. Tak asi už je to nějaký čas, tak už to asi můžu jako tak nějak jako říci takhle do éteru. Pamatuju si, že jsme byli na někde na baru s Láďou Haverlandem, a on přišel, tak nějak na mě koukal, a já samozřejmě ze srandy jsem na něj říkal: chceš pohonit? A on říká: až po večeři. No, tak se stmívalo, už byla trošičku tma, já jsem se navečeřel a najednou vidím, jak na lavičce před jídelnou leží nějaká postava, a já si říkám: tyjo, to je Láďa Haverland. Tak samozřejmě v mé jako vtipné mysli mě nenapadlo nic lepšího, že k tomu člověku přijdu a pohyby rukou udám, jakože jsem mu pohonil. No, tak jsem k té osobě přišel, ty pohyby jsem předvedl, a v té chvíli, když už jsem se k té osobě přibližoval, ale už prostě nebylo cesty zpět, tak jsem viděl obličej Martina Hájka, v té době ředitele Institutu sociologických studií, a on mi řekl, já v tu chvíli, když jsem to viděl, tak jsem řekl: ježiši, pardon, já jsem si vás prostě spletl. A on mi, chudák, řekl: to je dobrý, ještě, že jste mě třeba nebouchl. Já jsem myslel, že to se stalo na to, že no, to nevadí. Ještě jste mě nebouchl. Zdravíme pana docenta. Poslouchal, sorry. Tak já bych se možná tou historkou rozloučil a přidal bych taky vzkaz: jeďte na Karla Marše. Ahoj, já se s váma taky loučím, uvidíme se na Marši, moc se těším, a vy se taky těšte. Ahoj, a sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině.